Ahoj krásky, vítám vás u dnešního videa. Omlouvám se za tu příšerňáckou kvalitu, ale točím na webku, na noťasu. Myslím, že to teďka přežijete tu minutku. Rozhodla jsem se, že teda zase začnu točit The Sims, ale nemůžu pokračovat v těch starých, protože tu hru mám u našich na počítači, a který u našich i zůstal, používají ho naši. Takže já mám jenom noťas a tady mám teda The Sims 4. Můžeme zase spolu začít hrát od začátku, je to zase trošičku jiný než ta trojka. Je tam sice méně věcí, ale hrozně se mi tam líbí právě tvoření těch človíčků, který je takový pak úplně maximálně vymakaný, takže dnešní celý díl bude o tom, jak tvoříme človíčky. No a můžeme jít teda na to. Takže bude se na tady. Luka, no ne, teda Lukas. Lukas. Mě nic nenapadá. Oje. Like. Tohle je hrůza. Tohle je hrůza, náhodný výběr. Tukinik Zephon? No. Meshka Frappy Mess. Oh, yeah. Oblish. Bernala Flow. Oh, ten krásný knírek a to srostlé obočí je úplně boží. Ale s tím něco vyvedem. Ta nevypadá tak hrozně až šmoria. Kdo to vyráběl? Musím vás obočí normální díky. Jo? Oh. Já třeba tady ten odpornej, nejde to pryč, bousy pryč, a tlačí, má hrozně malý očička, já mám ráda velké kukadla, tak mi uděláme jiné vietnamské kukadla, ale ne. No. Dobře, to jo, ne? Dobře. Jdeme na podrobný úpravy. A trošku zvětšíme oči, protože tohle je hrůza. Vypadá trochu vyděšeně. To je zase taky hrůza. To jsou ty chlapné ryby a je takový hrozně divně bílej. Trošku opálenější by to chtělo. No to je lepší, ale to vlastně je taky hrozný. Barva ne, teda barva jenom, jenom barva. No lepší. Měj se trochu tím. Tak. Tak. No, prosím, mnohem lepší. To má hrozně takovou vyčuhlou bradu. Divného. Jo, to víte, že jo, dobrý. Dobrý. Koukám chlapa, jsme teda zvládli trošku rychleji, než jsem myslela. Super. Tak. Dáme nějaký vršek. A teď teda dáme na každodenní nošení. Aha. Co mu oblečem? Proboha. Ne. No tak tohle boží. Tohle. No, taky to tlouzky. Je, to. Ne, co to bylo tohle? Ne, ne, a ne. No, určitě se se srdíčkama to vytrhne. Oh. Nyní, harud. Tak vážně netuším, ale tohle triko se mi jakože líbí. No, to je hezký, jsi modrý. No, v tyhle. Bezva. Kalhoty jsou hrozně s těma pukama. Takže ty trošku jakože změníme. Co tyhle děláš? Kapsáče ne. Co tohle? Tohle v lepší barvě. Perfekt.
Nosní boty, jdeme dál. Nezvládám. Lepší boty chci. Tyhle se mi zrovna líbily. Má na ně. Nějaký jen. Adidasky, nějaký. Ale Adidasky berem. No, to došlo. Tak. Formální oblečení. Košile dobrá, kalhoty příšerný. Takže my vybereme nějaký lepší. Ale jo, štramák, ne. Jo. Tak, sportovní. Tohle ne. A co mu tady dáme? To jsou taky strašně přiteplné věci. Tyjo, co je tohle? Kruci. Mikina. Nějaká lepší. Tohle jsou děs. A? Zda barva na něm hrozně líbí. Ale nemusím si chodit v jednom. No, a to tak, pyžamo. Ale aspoň dobrý, ne? Já mám nějaký krtěsem. Aspoň. Kdyby měl nějaký normální. Zase takový typovský krátký. Jako tohle. Really? Jako... Ne, díky. A nebude. Proč to si vypadá hrozně? Tohle. Jo, to je dobrý. Ale ty pecky jsou hrozně. Tak chce nějaký. Neboj, najdu ti lepší. Věř mi. Nebo ne. A jo. Tak, v čem budeš spinkat? Zase ty boty. Jo, tak to jste teda vychytali úplně přesně. Nádhera. Hrůza. Co to to? Jo, dobrý. A kalhoty nějak. Já už nic neříkám. Tyhle jsou superový. Bézo. Onecháme mu ponožky, to je takový domácký, jaký utulný. Tak, co to je? Na party? Jo. Na večírek, s tím kolem krku hroznýho. Haha, to je hrozný. No, je to hezký, jo, ale... Nějak se jim to nepovedlo. No, doplňky. Papá, papá. Jo, takhle se to oddaluje. Ale tohle teda na party, pak nebudeš. Tak jako sorry. No vážně, kdo navrhoval ty věci? To je pro nebohatero. To mi nepovědejte. Jsou fakt hrozný věci. No, tohle v lepší barvě, nižší oblíbené, no, štramák, super. Tak, k tomu dáme džíny. Ať je to takový, méně formální. Hezký, zase mi byly takový důchodky. Lehce. Jo, tak tyhle budou úplně taky. Co to to? Černý barvě. Modrý. Jo, dobrý. Štramák do vody. Žabka, pavu. Ale konečně mu byly trochu normálně, ačkoliv ty barvy k sobě teda nejdou. Ale dobrý. Na vršek teda nechcem nic. Už taková vyfrtlina. Trošku ho přibereme. Zvětším prsa. Ten špek, zatáhni to břicho. Jej. Super špek. Nebylně stojí. Tohle je dobrý, ale... Jo, třeba ono se to hrozně křivě a vyvoluje bubek. Jde žádný bubek. Tak. Aspirace. A chceme aspiraci rodinu, protože já jsem vyhozená na rodinu. Takže tak. Tak. Bude romanty. Aha. Ještě no. On štěká. Dobrý, dobrý, dobrý. Tak. Bude gurmán a... Mo.
A bude... Budeš co? Bordelář nebudeš teda, to fakt jako ne. Borec. Rodinej typ. Typ je Tom Bombova. No, tak teď jsme mě tady udělali úplně... Úžasný člověka. Tak. Chlapa máme, jdeme na ženskou. A... Přidáme nového finíka. More, hey, you're Bosa. A bože, paní, vy jste asi žila v jeskyni a nikdy jste na sluníčko nevylezla. Ale vypadá to dobře. Až teda na tu bělobu. To je o té bělejší než já, to už je co říct. Tak, trošku. Joj. To je zase moc... To je zase moc vychrtlý. Kriste. Pak tě spravím, ženská. Počkej, to slečuju tě první. A dobrý. Protože jo. Jenom je strašně bílá a to je úplně jako hrozně bílá. Tak. No, super. Já ale ona má nějaký dobrý vlasy. Když se tam... Jsou fajn. Počkej. No, čoče. Dobrá, to je dobrá. Jo. Škoda, že nejde dát jiný obočí než vlasy. Jako k tomuhle červený obočí vypadá fakt hrozně. Ale tohle je docela fajn. A Lady Gaga. Ne, to obočí prostě k tomu vypadá fakt strašně. Zelený vlasy. Oh yeah. To už trošku šedivý, paní. No, asi nechám tohle. Ty oči jsou možná moc modrý. Obočí má si myslím docela dobrý. Trošku se zasmíjeme. Tak, trošku to podrobně upravíme. Je. Yeah. Ono má hrozně nějaký velký nos, divně. On má pěkný rty. Já! Yeah. Bože, ten rupák je hroznej! Ne! Ježiši. Počnějte, prosím vás, no, tohle je hrůznost. Ježiši, jaký orel. No! Mnohem lepší, tam to bylo hrozný. Takový zobák. Tak, super. Ještě ty oči, maličko možná trošku jako zvětším. Já mám ráda takový mimozemský koukadlo. Nevadí, ne? No, směje se, slečná paní. Já. To by šlo. A ještě teda zkusím to v obočí, mohu zkusit jiný. Vidíme, jestli najdeme nějaký lepší. Ne. To je velký moc přísný výraz. Jdeš ani moc. Pohne duši. Nie. Já nevím. Jaký mnod obočí, mám dilema. Housenky. Já. No, tak tím nejlepší. A. Asi to hnilej, nechám tohle fajn. Tak, nějak pěkně ho namalujeme. Malujeme, halo. Tak. Je libo monokla. My god. What is this? Shit. Co to? No, jen dvě, jen jinak tý, že jo. Pohoda, oční linky. A my jsme vás. Já třeba
Tak. No tak klauna zní úplně asi tak, to chci. Tak dáme nějakou pěknou. A nevím jakou. No tohle, hezký. Tak. A tváře. Ještě růžové. Ona je taková upálená, no. Tak jde. Ještě bychom mohli vyzkoušet nějaký jiný hairstyly. Že jo. Tak ten já úplně miluju. Ten slouží prostě každý, já mám pocit, že to má každá ženská. No, ale prostě on je strašně hezký a strašně sluší všem. Tak dáme jí nějaký doplňky, no necháme jí tohle, no. To je fuk, mě se to líbí. Tak a dáme toto. Mhm. Tak, super. Tak, něco jí oblíknem. Tak ten svetřík je líbí. Můžu se nějakým sesobem, já nejpa sesobem. Co je toto? Ne. Ale trošku komicky. Košulu? Bude taková mamča trošku, ale hezká košila, ne? Co mi líbí? Tak, nějaký spodek. Nějaký knutý. Taky mrkváče jí dáme. Ale nevím jaký. Jsou nějaký hnusný tepláky. Když dám dobrou barvu. Jo, to taky domácky, to se mi líbí, to se mi líbí. A k tomu nějaký ty pěkný nazouváky nebo balerinky, já nevím, něco takového. Mně se strašně líbí, nevím, co tady jsou, nějaké takové, já myslím, že jsou. Kde? Králičky, hele, naše oblíbení. Mám to, že jsem tady někde viděla a nevím kde. Nevím, jo, necháme tady toto. Dobrý. No. Necháme i balerinky. Tak jo. Blčená je na každodenní. Tak, Jožušmarja. Formální. Dáme nějaký pěkný šatky. A teď. Nevím. To možná mi sexy. Co to to? No, taky usedlejší, maminkovský, hezký. Pěkný sluši. Jo? Ježiš, jak se zubí. Tak, k tomu nějaký hezký boty. Taky hezký, říkám. Tyhle tomu budou super. Ty jsou superový. Hezký, hezký, hezký. Tak. Na sporty dáme. Něco normálního, prosím vás. Mikču jí dáme normální plastická, ne? A já jim ráda dělám taky divý barvy. Jo, abys byla vidět na slunci. Tohle ti dám obyčejný. Dobrý, ne? Víže jo. Dobrý. Oda. Tak. Boty. Boty do roboty. Dám jim nějaký obyčejný tenis. Proč mají ty hnusný barvy? Strašný. Tyhle tam budu. Já opravdu. Králičky. Ne. Mama hnusně jako prdel. Tak, dobrý. Jo, češi. Tohle je hezdy. Tak a něco na večírek. Libuky mami. A to je jako nějaký starý čarodějnice. Klam. Hot dog? Se propohat tohle. Hej, to je za ná! A něco najít normálního. No tohle je lepší vzor pro boha.
Černou nic neskazím. Co to nelíbí? Jak to mu dám kalhoty? Budu barbára. Tam je. Je to jenom větší. Ne? Co se nad tím budu učilovat? No, taky dáme aspoň hezky. Máte? Máte! Super! No, to pěkný plavky. Dělala jsem mi taky hezký plavky prsa. Vypadá dobře. Takže taky dáme rodinu, ať k sobě teda jdou. Takový jeden záletník. Rodinej ty. A... Dobře. Dobře. A... Pěkný styl. To je pořádná maminka. Polčenská. To bylo. Tak, ženskou. Jo, jmenuješ se? Jmenuješ se... Lisa. Jak se upravují vztahy? Víte někdo? Nevím. Nevím, ale chci učit to ještě dítě. Dobrý, to není tak škaredá, ale má hrozně malý očička. Víte, že já velký ráda. Možná bílá? No se? A co k sobě všichni hoděj? No, velmi nejlepší. Díky malé nechcu. Tohle je hezky. Taky. Tak, každodenní, čná ty klučičí. No jo. Říkejte mi, že to není klučičí. Tohle je rozkošné. A. Jsi krátina hodně. Tak, co ti dáme tomu šupinku? Ne. Dáme ti tři stvrťáčky. Bílý? Růžový. Je jo. Pátný. Botičky. Že to nejsi tak růžový. Tam už možná moc růžová. Růžový? Já. Makecky taky jako je. Co by ne? Tvoje oblečení. Jo. Tak. Pozor. Pozor. Tohle ne teda. Šatičky? Ty šatičky? Takže tyhle, že jo? Růžový. No. Bílý. A ty boty k tomu. Tak teď už se můžu vzít tyhle. Ale bílý. Super pará. No, tak ji dáme. To se mi nelíbí. Tady ta mikinka krásná. Super, růžová berem. Buď to, ty oblečení tam je strašně, strašně klučič. Co by ne? Tak, a boty. Nike, růžový Nike. Sram, adidasky. Super. No. Tak, a něco růžového. Samozřejmě, s pudlíkem. A k tomu dáme tyto kaťátka. Samozřejmě. Tyhle. A můžeš stejnkat. Tak, na večírek vezmeš ty. Co ty tady máš hezčí? Hot dog. Tyto. Tyhle jsou hezký. Dobře, jednou ti nedám nic růžového. Nebo jo? Půjdeš do červené. Jste taky oči červené. Bože, popy, kdo vybírá ty boty? A tam má... Taky pěkný botinky. No, tam máš krásné boty.
Tak a plavat budeš v... Na plavání? Jako fakt? Moc kdy? Prosím vás, co to je? Tak. A tohle je úplně krásný. Ať má kamarády, ne? Není vidět. A bude... Bude... Geek? Chceš být geek? Já nevím. Já nevím. Bude geek. Nebo radši ne. To bohatý. Ne. Ne. Budíš? Jo, jmenuješ se... Kdy? Uložíme domácnost. Tak, a já potřebuji nějak upravit vztahy. Není tady? Upravit vztahy. Já! Díky! Manželka. Dcera. A díra. Tady je místa dost. Tady už někdo taky bydlí. Sakra, ale tady stejně jak ti mají. Tady je místo. Tak. Tady. To si uložíme. No. A my budeme pokračovat zase příště. Tentokrát jsme si jenom udělali rodinku. Máme tady data i Blackovi. A budeme stavět tady na tom hnusným, hnědým místě. Časem se třeba přestěhujeme. Budeme to muset tady zatím vydržet. Ještě teda obhlídneme terén. No to je hnus. To je hnus velebnosti. No, nevadí, tak to nějak zatravníme. Zatravníme to rovnou, no. Zkusíme to prvně zatravnit. A máme jako jediný trávu na pozemku. A hned je to hezčí. Tak, fajn. No a tohle už je teda celý video, zase se zahrajeme něco příště. Ať to není zase moc dlouhý. A ať se mi nezavaří počítač, protože už je docela horký. No, což ten svatý náročný. Ale já doufám, že se vám video líbilo, že vám udělalo radost, že jsem začala hrát The Sims, že mi píšete, že kdy začnu se hrát a kdy budu pokračovat, ale nemohla jsem, protože nebylo s tím vyhrát, takže teďka na notebooku se mi to dělá mnohem jednodušejc a snad se mi to bude. Takže zase u dalšího videa, u dalšího hraní The Sims. Ahoj!